Dobrý večer. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je politolog, vysokoškolský pedagog, profesor Oskar Krejčí. Oskare, vítej u nás po delší době. Jsem rád, že jsi zase k nám zavítal. Dobrý večer, tak jsem tu rád. Ale já na vysvětlenou jsem nechtěl v zimě, když je špatný počasí, takže jsem rád, že jsi zase počas u nás. Děkuji. Tak v první řadě tady hejbá světem, což se týká i politologie, samozřejmě koronavirus. Jak vnímáš ten humbuk kolem toho? Já vím, že to je nebezpečné, je to svým způsobem SARS, ale jak to vnímáš? Například Slovensko, tam má hrozně málo nakažených a už tam dělá opatření, jako kdyby to bylo tak strašlivé, třeba jako v Itálii nebo v Číně. Tak jak to vnímáš? Takhle, já myslím, že to, co nás nejvíc leká, je, že nevíme vlastně odžde. Ta nejistota, to je to, co lidi vystrašilo. Takhle lidi. Pravda je, že naše veřejnost je vystrašená spíš médií než samotným koronavirem a nejistotou politiků. Je až překvapivé, jak státy evropské nebyly připraveny na to reagovat. Ano, nebyly. A to dokonce hned ve dvojím smyslu, protože ty problémy u nás začínají na konci února a v Číně ten koronavirus začal zlobit, řekněme, na konci prosince. To znamená, tady by je sklus dvou měsíců, kdy se mohly vlády připravit na chování, kdy se tady epidemie objeví. Žádné plány nebyly připraveny, ale takovéhle plány, já jsem si aspoň teda myslel, by měly být připraveny i v dobách hlubokého míru. Protože na co proboha dáváme ty miliardy na armády, na zdravotnictví, když nejsou ani takovéto elementární plány hotovy. V podstatě je to matematická záležitost, když je tu, já nevím, 3 koronaviry na 1000 obyvatel, dělám tohle, když jich je 10, dělám tohle. To je prostě strašně jednoduchý takovýhle plán. Já jsem, dokonce jsem přesvědčený o jedné věci, Oskare, že česká vláda, vůbec český stát nemá dobře zpracován, pokud vůbec, plán takzvané civilní obrany nebo ochrany. Ano, to mám na mysli právě, ale co česká vláda? Evropská unie. Po celé Evropě, když se podíváme, tak tady chybí něco podobného. A samozřejmě ty vazby mezi jednotlivými evropskými státy nebo unijními státy, to až člověka mrazí dělat namátkové kontroly na koronavirus, to už ztrácím i já pochopení, co vlastně jde. Matematicky je to úplně nesmysl. Hasiči zastavují auta a měří teploty. Což má logiku jenom, když je oblast úplně uzavřená. A když je polouzavřená, tak je to nesmysl. Nesmysl, přesně tak. A navíc, podle vyjádření lékařů, já jsem domluvil s několika lékaři, tak oni říkali, že ta teplota a ty průvodní jevy toho koronaviru, toho onemocnění, tak ty už jsou po 14 dnech inkubační doby, nebo ještě i déle, takže v době, kdy by se potenciálně ti turisti vraceli a byli naprosto v pořádku, bez teplot a měli to v sobě, no tak ty teploměry to neukážou přeci. No takhle, pojďme se chvilku, jenom krátce, já samozřejmě nejsem biolog, tak já tomu po té biologické stránce příliš nerozumím, ale všichni jsme se naučili se na ten koronavirus nějak dívat, tak co víme a co nevíme. Co nevíme, a to je strašně důležité, prvopočátek, jak to vzniklo, ten bod nula. Víme, že to propuklo ve Wuhanu, ale jestli se to tam zrodilo, nebo to tam někdo donesl, to zatím nevíme. Pacient nula je neznámý. Takže to je první věc. Druhá věc, která se tam jeví jako zřejmá při pohledu na intenzivní zásah proti koronaviru, to znamená model Čína, že tu máme přibližně 3měsíční cyklus. Po 3 měsících vidíme spát. To by mohlo nasvědčovat tomu, že za A buď jako SARS odeznívá, anebo za B ta opatření čínské vlády se ukázala jako velmi, velmi dobrá.
Když se bavíme o tom pacientu, no a proč v Číně, tak většina těch, ne většina, ale množství těchto epidemií přichází z Asie prostě proto, že tam je větší koncentrace obyvatel a jiné klimatické podmínky. Takže řada těch morových ran přišla skutečně to, ale zase většina těch velkých chorob vznikla domestikací zvířat. Hmm. To znamená, my máme při domestikaci psa, prasete, kachny. Každá těch zvířat, když přišlo do rodiny, abych tak řekl, přineslo se sebou určité množství bakterií a virů a když nebyla imunita, tak z toho byla epidemie. Když ti, co tu epidemii přežili, ty získali imunitu. Takže když potom přijeli běloši do Ameriky, tak 95% indiánů nebylo vyvražděno střelným prachem a dýkou, ale na chřipku a podobné choroby. A na alkohol. No, ne, ale ty choroby byly prioritní. V Pacifiku se mluví dokonce o depopulizaci těch regionů, protože ty choroby nebyla v tamní populaci imunita. Takže dokud se nezíská imunita na koronavirus, anebo sám nezmutuje do přijatelné podoby, tak bude vládnout nejistota. Bude vládnout nejistota. Já jsem, Oskar, ty jsi odborník na Čínu, já jsem četl vyjádření čínského ministerstva zahraničí, ano, kdy posílali ostrou notu Spojeným státům, protože Spojené státy ve Wuhanu okamžitě po vypuknutí koronaviru evakuovali. A při prohlídce té opuštěné ambasády čínské úřady na zahradě našly zakopané kontejnery s biologickým materiálem. Takhle, já jsem to viděl na internetu, tohle nebylo součást noty, ale mně se tomu nechce věřit. Je to prostého důvodu. Kdyby to byla, takhle, ve Wuhanu není vyslanectví USA. Nemůže tam být. Ambasáda tam nemůže být, může tam být maximálně konzulát. Ale konzulátní prostory patří Spojeným státům, to znamená, nemohli tam čínské úřady nic na zahradě nalézt, protože tam nemají vstup. To je konspirativní teorie. To je konspirativní teorie. Něco podobné udělali ovšem Američani, když rušili Rusům konzulát, tak tam vlezli, že jo. Dali i prapor. Počítače, ale civilizované mě se tam co to nedělá. To znamená, Čína to neudělala. Druhá věc, já jsem taky četl, jaká udělala čínská vláda opatření. Wuhan je velké průmyslové centrum a navíc je to křižovatka, přes kterou v podstatě se musí jezdit, ať se jde kamkoliv, odkudkoliv. Je tam 11 milionů lidí, přičemž tam denně dojíždělo do práce mezi 5 a 6 miliony lidí dalších. Při tom, když se tam rozvířil koronavirus, tak oni hermeticky uzavřeli celý Wuhan a to tak, že rozbili bagry, vybagrovali silnici, aby tam opravdu nemohl nikdo jít, ale lidem zakázali chodit do práce, dej jim 100% plat a zajistili jim zásobování ve speciálních oděvech do těch bytů a domů. Stejně tak těch 5-6 milionů lidí dojíždějících do práce čínská vláda hradí 100% mzdu. Já jsem se dočetl, a to je moje otázka. U nás se zavírají od zítřka školy a lidi mají, pokud by si vzali třeba na ošetřování, tak mají pouze 10 dní hrazených. Jaký to je rozdíl mezi Čínou, která dostává 100% platu, když tady dostávají, já nevím, kolik procent z toho platu na to ošetřování a po 10 dnech, protože to má být 14 dnů minimálně, tak ty lidi budou doma zadarmo? Takhle, ta Čína, to je obrovský experiment. Světová zdravotnická organizace vedení prohlásilo, že to, co se děje v Číně v boji proti koronaviru, je vzorová ukázka toho, jak by se to mělo dělat, že se stanovují nové standardy. Česko evidentně těch standardů ještě nedorostlo, ale doufujeme, že tady nebude ten koronavirus tak rozšířený, aby musel Česko dorůst. Ta Čína
je to až obdivuhodné, jak se naučili, ale i na vlastních chybách. To je třeba říct, ta 100% informovanost. To samozřejmě, že milovníci konspirativních teorií nebo nenávidějící Čínu to pokládají za propagandu. Ale ta velká informovanost je základem toho, aby lidi nepropadali panice a zároveň, aby se zajistila léčba. Čína dokáže koncentrovat prostředky, co v Evropská unie neumí, takže dokázali postavit za 10 dní obrovskou nemocnici. A nejen to, nemocnici vybavenou nejmodernějšími přístroji, to je třeba zdůraznit, to nebylo nějaké skladiště na lidi. To byla skutečně velmi, nebo jsou velmi, velmi moderní nemocnice. Po počátečním nedostatku i roušek, dneska Čína vyrábí 110 milionů roušek denně. Denně, ano, taky jenom běti, promiň, že skáču do řeči. Ty zdravotnický materiál, který se po 8 dnech rozhodl Babiš poslat do Číny. Radši o tom nechci ani mluvit. Směšná čáta, tak Čína dneska oficiálně řekla, že si to máme nechat. Je mi z toho smutno, protože ta mediální chování, hlavně ta české televize, to je třeba zdůraznit, postrádalo jakoukoliv empatii, schopnost porozumět problému těch druhých. Já to rozumím tomu, že se české televizi nelíbí vláda komunistické strany, ale tady se bavíme o globálním problému, kterému se říká koronavirus, a je třeba, aby se všichni semkli a bojovali s tím problémem. Jinak se nám to nevyplatí. Budeme teď rádi v Evropské unii, až to v Číně odezní, že nám z Číny budou posílat, řekněme, ty roušky a doufejme i lék. A poraději. Doufejme i lék, protože ta pravděpodobnost, že v dubnu, koncem dubna budou uzavřeny testy a budou se ty léky volně distribuovat, ta je vysoká. A tím se dostáváme mimochodem k tomu původnímu. Jestli je tu ten cyklus 3 měsíce, 4 měsíce, tak ty šance, že se nám podaří se na tomhle koronaviru hodně naučit a nebudeme mít velké ztráty, ta pravděpodobnost je vysoká. Samozřejmě nechci zlehčovat ta úmrtí, ale pořád je to menší než na normální chřipku. Ale ten strach je objektivní a oprávněný. Ta lidstvo s tím opravdu, jestli má nějaké zkušenosti, tak má strašné. V polovině 14. století při obléhání Afadosie, to je město na Krymu, tam ty útočící mongolské jednotky hodili přes ohradu člověka, který zemřel na mor. A to město tehda na Krymu patřilo Janovu a když tam propukla epidemie, tak nasedli na loď, jo, a odjeli, napřed se zastavili v Konstantinopolu, potom se zastavili v Janovu a měli jsme tu morovou ráno a vymřeli desítky milionů lidí. To byla ta černá smrt, řádila Evropu. Když se podíváte na první světovou válku, tak tam máte 10 milionů mrtvých v poli vojáků a na konci války přišla do Evropy takzvaná španělská chřipka. 1921. Přivezli američtí vojáci pravděpodobně taky z Asie do Španělska, proto španělská chřipka, a odhady 50 až 100 milionů mrtvých. Že? Já jsem četl 50 až 80, že to líší, ale bylo to strašný. Oni generální štáby tehdy tajili, že? Ty věci, protože to tam bylo namíchané a měli strach, že ztratí armády podporu obyvatelstva, takže ta čísla se kamuflovala. Takže ty odhady jsou nepřesné. Ale i těch 50 milionů je strašná čísla. Strašný číslo. Jinak, Oskar, prosím tebe, ty jsi narazil na jednu věc, říká si komunistická Čína, ale já když tu články o tom, jak funguje čínské hospodářství, jak funguje a jakou rychlostí dokážou stavět neuvěřitelné věci, co pak tam v Číně není kapitalismus? No tak my nevíme přesně, co tam je. Je to čínský model socialismu.
On používá tržní metody a má tam samozřejmě soukromé majitele velkých firm, kde ale v těch firmách je odborová i stranická organizace a ty se scházejí a spolu s majitelem řeší plnění plánu. Takže je to úplně něco jiného, než jsme tu měli my před rokem 89 a je to úplně něco jiného, než mají třeba ve Spojených státech. Zatím jim to neuvěřitelně funguje, mimo jiné i díky tomu, že čínská tradice je meritokratická, to znamená, vybírají se ti nejlepší, no, bez ohledu na sociální původ, ale na základě znalostí a zkušeností. Uvidíme, jak se bude vyvíjet Čína dál, je to pro nás, pro Evropany, velice zvláštní civilizace. Já samozřejmě přeju jen to nejlepší, ale dneska byl Xi Jinping ve Wuhanu, kdo měl možnost se dívat spíš na čínské zprávy, než na naše, tak viděl, že ty zdravotníci, kteří se s ním přes obrazovku nebo přes sklo dohadovali, měli za sebou a rudou vlajku se srpem a kladivem. To není čínská vlajka. To je vlajka komunistické systému. No. Takže oni tam žijou trošku jinak než my, ale tohleto zvládají perfektně. My jsme se s kolegou přeli, jaký to bude mít ekonomický dopad, ten koronavirus, tak já samozřejmě to neumí odhadnout nikdo. Ale jestli se budeme bavit o tom 3-4měsíčním cyklu, jestli platí to, že po těch 3 měsících nastane spád množství těch nemocných, tak podle mého názoru to nebude ani 1% růstového nestratí. Protože co v ekonomice máme? V ekonomice máme firmy, které tratí. To jsou, já nevím, cestovní kanceláře a tak dále. To je nenahraditelná ztráta. Pak máme firmy, které tratí, ale můžou to dohnat. Prostě ten výrobek dodají, protože ho z Číny Evropa si objednala, tak oni auta dodají, anebo naopak ty náhradní díly a dožene se to. A pak máme, ale a to nelze zapomínat, firmy, které na tom vydělávají. Jeden z důvodů, proč máme hysterie při každý ptačí chřipce a tak dále, že farmaceutické firmy a nejen oni, že jo, mají z toho biznis. Takže i tohle je třeba do toho HDP započítat. A navíc si myslím, že teď už to nedopočítá vůbec nikdo, protože do toho vlítla ta ropná válka a co z toho pojde, jaký čísla. Ten včerejší spad na americké burze je čtvrtý největší spad od té doby, co se počítá burza na procenta. Takže tam dneska už ropa vylezla o $5 nahoru, ale je to pořád strašně málo. Rusové říkají, že mají rozpočet postavený na $40, teď to bylo 36 a něco, ale že to utáhnou i při 25. A že to utáhnou 5 a 7 let. Za sebe je to samozřejmě odhad. Nechce se mi věřit, že když dva velký hráči, to znamená Saudská Arábie a Rusko, se dohadují o cené ropy, že se nejsou schopni dohodnout a že zariskou tak, že tratí oba strašně. To znamená, mnohem pravděpodobnější model je, že se dohodli mezi sebou a ten, kdo tratí, skutečně tratí a neustojí to, jsou americké ropné firmy, které těží ropu z těch nejrůznějších břidlic. A to je mnohem nákladnější. $40 stojí výroba. A ty jsou teď pod výrobní. No, takže když to ty Saudové a Rusové vydrží rok, tak ty Američani to nevydrží. Nevydrží. A kdo na to vydělá, ten to nejvíc dováží. A kdo nejvíc dováží? Čína. Tam se ještě hraje taky karta venezuelské ropy, i když ta se musí čistit. Tohle je trošenko něco jiného, protože jeden z důvodů, proč Američani házejí sankce na
Venezuelu a na Irán je dostat je z trhu, aby ta cena ropy vylezla nad tu 40, jak ty říkáš. A to znamená, tam ta americká politika vůči Iránu a Venezuele teď spíš přitvrdí, než povolí, budou potřebovat, aby palezla nahoru. Jo. Ale jestli se skutečně Saudové a Rusové dohodli na tom vytlačit Američany z trhu, tak to my můžeme jako spotřebitelé přivítat, protože bude levnější benzín. Ale Oskar, jednu věc ještě. Je to v roce 2015 nebo 16, jestli jsem jistý, při novoročním projevu prezident Vladimír Putin prohlásil, že nastupuje Rusko cestu dedolarizace světa. S tím, že chtějí udělat spolu s Čínou a dalšími státy společenství BRICS, chtějí udělat zlatem krytou měnu, taky Rusko je největší nakupovatel a vůbec držitel zlata na světě. A teď v podstatě tím, že vypukla tato druhá ropná krize, tak to napomáhá tomu, co říkal Vladimír Putin. Neříkal, toto nebylo v novoročním projevu, to takové věci se neříkají v novoročním projevu. Tak to bylo někde jinde. Ne, v novoročním projevu, ale takhle, jestli... Ale jestli je tohle strategie, tak ten spor o ropu pustí ruským rezervám hodně žilou. Jo? To pustí. Oni to ustojí, ale jenom proto, že mají fond a zlato. Ano. A zlato taky mimochodem leze nahoru pořád. Takže uvidíme, jak dlouho se to potáhne. Zase, tady se nám spojují dva faktory, ropa a koronavirus. Jestli zastaví ekonomiku na 14 dní v Itálii koronavirus, tak to teda nevím, protože to je momentálně nejzadluženější země Evropské unie. No, a přitom třetí nejsilnější ekonomika v Evropě? Takže tam je to riziko výrazný. I při tom, že říkám, že ty ztráty nebudou nějak dramatický, ale při tom zadlužení to může být přesně ta rána, která je klíčová. Ale znova zdůrazňuji, opatrně při těch prognózách, v podstatě nikdo z těch analytiků, kteří tak moudře do éteru mluví, tomu pořádně nerozumí. Těch faktorů ve hře je strašně moc a ty nejviditelnější díry, ty se daří zazáplatovat. Zpravidla krize začíná tehdy, když přijde něco překvapivého, něco neočekávaného. Očekávané problémy, jako já nevím, zručení Deutsche Bank. Ty se nedějou, protože vlády to taky vědí a budou se snažit. Už dvakrát intervenovala německá vláda. Ale když přijde koronavirus, tak to může být rána z milosti. Takže uvidíme, co to udělá třeba koronavirus se Spojenými státy. Dneska vyšel Foreign Affairs článek, že věda vás před panikou neochrání v souvislosti s koronavirem a americká společnost podléhá psychozám. Ještě víc než česká. Ještě víc než česká. No, takhle on to asi souvisí se vzděláním, s typem vzdělání a ty americké základní střední školy za moc nestojí. No, tak oni ty naše taky už ne. Už taky, nebohužel. Zeptám se tě na další věc. Profesor Staněk, už před dvěma lety, my jsme tam byli na té jeho přednášce, hovořil o tom, že v roce 20, možná až 21, přijde daleko větší krize, než jaká byla v roce 2008 při té hypoteční pádu, hypoteční bank. A že může být 20krát až 100krát horší, to tam řekl. Nemyslíš si, jo, a že může být přelomovým rokem rok 2020. Nemyslíš si, Oskare, že by toto, co se děje, koronavirus, ropná krize, jestli to není počátek nástupu té ekonomické světové krize? Takhle, jak jsem říkal, tyhle věci se těžko dají předvídat. Ty faktory, které jsou viditelné, tak ty jsou léčitelné, protože pořád ta civilizace vyspělá, umí si s tím poradit. Jsou tři, podle mého názoru, věci, které jsou globální problém, s nimiž si nevíme rady.
Ten prvním je nebezpečí války, protože pořád zbrojíme jako utržený řetězu a ta samospoušť se může přetáhnout. Druhý problém je ta finanční krize, o které jsme mluvili, to znamená předluženost. Obrovská předluženost světa a hlavně Spojených států. Že? To jsou biliony. To je nesplatitelný dluh. Vůbec si nedobře představit, co se stane, kdyby náhodou ta ekonomika měla začít fungovat podle reálných pravidel. Když vám padá burza, tak se v podstatě nic neděje, psychóza, ale jenom mírně se vám to projeví v reálné ekonomice. Když se ale dostane do pádu reálné ekonomie, tak je to průšvy. Všimněte si, jak padá burza a ta ekonomika ještě ne. To jsou psychózy, a protože novináři těmhle věcem nerozumí, po většině z 90%, tak se orientují na to, co je zřejmé, a to jsou ty procenta na burze, takže tu paniku takže tu paniku potom ještě umocní. Že? A pak vám nezbývá nic jiného, když máte akce a vidíte, že všichni prodávají, tak se řekne, že ježišmarja, tak já musím taky, a tím to ještě tu sněhovou kouli nabalíte. Pak se stane rana na banky. Tohle jsou ty momenty, které jsou těžko spočítatelné, protože ty nesouvisí s ekonomikou, ale s psychologií. Ta psychika těch podnikatelů, proč by měli makléři být chytří ekonomové, to s tím nějak nesouvisí. Že? To musíš mít žaludek hlavně a umět základní má dát ti dál a mít insight informace. Pojďme na další téma. A to je Green Deal, greténismus. A proč o tom mluvím? Já jsem četl tvůj fantastický slánek, nebudu jmenovat, na jednom, a řeknu ho argument. Právě na argumente. A tady nám Greta a její, oni z ní udělali svatou, tak je to duševně nemocný člověk, a hlavně to je loutka, tak nám tady v podstatě chtějí tím greténismem, tím zeleným údělem, zničit ekonomiku a v podstatě zničit Evropu. A přitom se pořád říká, že se tady paní Ursula von der Leyen, že do roku 2030 musí být nulová produkce CO2, což je nesmysl, je to základní stavební kámen. Ale ostatní svět, kde žije několikanásobně víc lidí než v celé Evropě, tak na nějaký zelený úděl a na nějakou ten environmentalismus si vůbec nehrajou. Ty jsi tam psal příklad Indie. Pohovoř o tom jenom. Takhle, já bych byl chtěl věci přece formulačně trošku opatrnější. Jsou dvě věci, které je třeba rozlišit. Klimatické změny a znečišťování životního prostředí. Ty řeči kolem klimatických změn těch odborníků, co se teď objevilo, to se přiznám, taky nemám rád. Protože co máme? My máme z historie namapované určité cykly, no a tam tisíc let nehraje žádnou roli. To znamená, tvrdit, že nastupuje nějaký teplý cyklus, to je nesmysl. Tvrdit, že lidstvo zavinilo urychlení toho cyklu, to je podle mého názoru neprůkazné. Ale znečišťování životního prostředí pokládám za zločin. To je třeba říct. Ano, znečišťování životního prostředí. Plasty, jedy v neekologických potravinách, to je podle mého názoru globální zločin. To je třeba bojovat, a jestli k tomu použiješ Grétu, tak mě to nevadí, to se přiznám, jo? Protože to je boj proti mnohem silnějšímu nepříteli. Ale oni jdou úplně co jiného. Oni chtějí zničit nejenom ochránit životní prostředí, ale oni chtějí zničit průmysl, oni chtějí zničit ekonomiku. Nemáš úplně pravdu, oni ho nechtějí. Oni ho chtějí vytunelovat, protože ten program je vymysleli země, kde končí uhlí. A vymysleli granty a dotace pro své firmy, pro své známé. Podívej se, jsou sluneční korektory dobrá věc. Samozřejmě, že jsou to. Jakmile si z toho udělal dotace, tak si vyrobil mafii. To znamená, teďkom nastoupí část průmyslových lobbystů a budou dolovat granty a
a dotace z Evropské unie a rozjedou si svůj vlastní biznis. To je strašně nebezpečné. Ale není to likvidace ekonomiky, je to výroba nové ekonomiky a může to skončit katastrofou. To máš samozřejmě. Ale, myslím, to máš samozřejmě, ale ten vtip je v něčem jiným. Šáhneme si na veliký peníze. Jo? A já neřeknu nic světobornýho, ale dostat se k dotaci Evropské unie, to znamená mít velkou firmu, která ti udělá ten úřad kolem toho, na to potřebuješ kancelář, na to potřebuješ právníky. No samozřejmě, že ty můžeš mít malý dotace a la Čapí hnízdo, ale musíš to pokryt velkou kanceláři, kterou máš ve velké firmě, v Agrofertu. Protože aby se s takovým dotacím jen tak nedostal. Jo? Musíš mít velkou firmu a vdělíš jeden rybník a dostaneš dotaci jako malá firma na jeden rybník. No, jako Schwarzenberg třeba. Nekomentuju. Jo, takže v Evropské unii máš spoustu čapích hnízd. Takhle já říkám jednu věc a teď se ptám na tvůj názor. Systém Evropské unie, to znamená dotační systém, záměrně vytváří korupční prostředí v Evropě. Takhle, ani to bych takhle neřekl. Já nedovedu představit, jak to dělat jinak. To je ta tragédie Evropské unie. Ty to Vysvětlím. Musíš ty peníze ohlídat. Vysvětlím, jo. Ale ohlídáš je tím, že na to posadíš byrokracii. A když na to posadíš byrokracii, tak jenom speciální instituce se k tomu dostanou. Velkým penězům. Jak to funguje? Ne, malým penězům. Bude tady, a je to, to se nejedná o firmy, to se jedná i o obce, o státy. Jasně. My odevzdáváme každoročně do Evropské unie šílené peníze. Podle ekonomů, třeba Karla Janka, se nám dostává zpátky méně peněz, než tam dostáváme na dotacích. Jo. Nemyslím teďka jenom dotace a jenom příjmy, ale no, jedná se i o peníze, které odcházejí do ostatní Evropské unie od nás. To je otázka privatizace. To je otázka privatizace, tak. A teď, když uděláš projekt, Evropská unie ti nikdy nedá 100%, dá ti maximálně, to ale ve výjimečných procentech 80%. Kofinancování. Kofinancování, ale teď ty oni ti najednou, ty to musíš postavit, musíš si na to vzít překlenovací úvěr, ať je to firma, ať je to město, ať je to kdokoliv. Z toho samozřejmě platíš úroky, což se zase odčerpává peníze ze státu, protože město je stát. A teď čekáš potom, kolik ti Evropská unie přizná těch procent toho financování. A počítáš s tím, že původním projektu bylo 80% a Evropská unie řekla, ne, vy se tady překročili o týden, tadyhle to nějaký byl, ukazujeme vám tam jenom 60%. A jo, to si rozumíme, taky máme, nám roste dramatický dluh, že? No, ano, právě no, proto. Ale tohle je kapitalistický podnikání, no, to je kapitalistický podnikání, které ti rozpohybovává celou ekonomiku, protože ty si půjčíš sice na kanalizaci, ale zároveň živíš banku, že, do které jsi vzal úvěr a tak dále, tak dále. To je stejný, jako když dáš do nákladu exkluzivní auto pro svoji firmu, tím živíš tu továrnu, která vyrábí ty auta, živíš banku, odepsal jsi to jako náklad, že netáčíš daní. No, promiň. My jsme utekli od té Indie. A já jsem byl teda naprosto překvapený, když si tam říkal o tom, já nechci na tebe ty čísla, které jsi tam uváděl, protože to si nemůže nikdo pamatovat, ale to jsou čísla, které například při tom CO2, no takhle, které převyšují několikanásobně celou produkci CO2 v Evropě. Ty čísla, pokud jde o CO2, ekvivalent CO2 se tomu říká, to je převod všech těch skleníkových plynů na CO2, se dělá takzvaný ekvivalent CO2 a ty příklady, které já jsem tam uviděl v téhle souvislosti, to není Indie, ale to je Pentagon. To znamená Pentagon jako největší znečišťovatel. Já jsem učil po Indii. Ne, to je jiná pasáž. Ale Pentagon dneska, ta jeho uhlíková stopa, jak se módně říká, je větší než stopa Švédska nebo Norska. Jsou tam uváděná čísla za jenom samotný Pentagon, tedy ministerstvo války. Ano, ano.
jsou tam uvádána čísla za 17. rok, to je to zpracoval, ta analýza, kterou jsem použil, to je Brownova univerzita, Watson Institute, tam jsou neuvěřitelné údaje, pokud je o uhlíkovou stopu války od Afghánistánu po Sýrii. To jsou násobky toho, co my tady ušetříme, když zrušíme uhlíkovou stopu v Evropě. To dneska je institucionálně Pentagon největší spotřebitel ropy na světě. Na světě. Ta jeho uhlíková stopa je úžasná, jo, v tom negativním slova smyslu. A když tady zachraňujeme planetu tím, že třídíme odpad a zároveň vedeme války od Afghánistánu po Sýrii, tak to je samozřejmě iracionální. A proti tomu ale Greta neprotestuje v OSN. To mě právě vadí. Ano, to je smysl toho článku, je ukázat na to, že nemůžeš zachraňovat jednu nohu a druhou nohu zahnívat, protože ten organismus ti stejně umře. To je prostě nesmysl. My se musíme naučit komplexně hledět na ten problém. Znečišťování životního prostředí je strašný zločin. Ale zachraňovat, já nevím, plastové láhve v domácnosti a nechat rozhazovat bomby v obohacení uranem třeba. Tak to, je to, to může dělat jenom blázen. A to se děje? Ale v Jugoslávii se to střílí? Já to v tom článku říkám, to jsou krásní poslanci, že hlasují proti klecovému chovu slepic a zároveň úplně nesmyslně zvedají výdaje na takzvanou obranu, protože nikdo nás neohrožuje a nakupují předražený zbraně, které vůbec nepotřebujeme. A teď už zase začali vyprávět o potřebě nových stíhaček. A to se bavíme o miliardách a miliardách korun. A vyplitvaného benzínu. A jakýho benzínu? Tak to neví levá ruka, co dělá práva, protože je to kšeft. Kšeft je to i to zbavit slepice klecí, jinak to za kapitalismu bohužel nefunguje, protože nakonec to skončí stejně u dotací státu. Tam je zpracována tahle uhlíková stopa Pentagonu v tom článku. Pokud jde o Indii, tak tam je upozornění na to, že média absolutně ignorují tento fantastický stát. Stát s nádhernou kulturou, ale stát, který má dneska miliardu a 200 milionů obyvatel a na konci století bude nejlidnatější stát na světě. Je to země, která bude mít ekonomiku, když bude všechno lineárně, nebudou žádné války a nesežere nás koronavirus, tak bude mít ekonomiku silnější než Evropská unie jako celek. Ano, při těch tempech růstu. A ta tempa růstu jsou samozřejmě mnohem menší než čínská tempa růstu, tak organizace společnosti vypadá jinak, že? Ale co mě strašně vadí je, tak dílem arogance a dílem propagandistické embargo na ty problémy, které Indii jsou. Tam třeba, já jsem se tam pozastavil nad jedním, kdy v září přijal, 11. září, jestli mě paměť neklame, přijal parlament Indie zákon o udělování občanství imigrantům. To je vždycky problém, samozřejmě to udělat občanství imigrantům, jenže on ten zákon poprvé v indickém právu zavedl náboženskou selekci. Je to zákon, který umožňuje Afgáncům, komu tam Pakistáncům a Bangladešanům získat občanství, když jsou doma pronásledovaní za náboženskou víru, kromě toho nesmí být muslimové. Ano. Nesmí být muslimové. Což samozřejmě ve střední Evropě muslim je, řekněme, na narušení kulturního vzorce pro spoustu lidí nepřijatelná záležitost. V Indii žije 180 milionů muslimů. Je to země, kde hranice formovaly se koloniální Británii, která tradičně nerozlišovala průsaky náboženství.
A 180 milionů muslimů, to je strašně. Pro nás Indie, to jsou buddhisti, protože máme, vedeme třídní válku s Tibetem, že? Nebo ve jménu Tibetu, a z hollywoodských filmů vidíme všude buddhisty, tak v Indii je 0,7%. 0,7% buddhistů, jo? Aby jsme si rozuměli. A který náboženství tam přivezli? Hinduisti. 966 milionů. 966 milionů. No, to je skoro miliarda, samozřejmě. A tamní politická strana, která je hinduisticky nacionalistická, to znamená směšuje nacionalismus a náboženství, takzvaná lidová strana, ta má dneska, podržte se, 180 milionů členů. 180 milionů členů. Taková strana na světě snad ani není. Ta je největší strana na světě. Druhá je komunistická strana Číny a ta má polovinu. No tak to je aspoň výběrová partaj, ale tahle lidová strana, jak to může nezajímat ty novináře, nechápu. No a když byl přijatý tenhle zákon, který prosadili právě tyhle hinduističtí nacionalisté, tak se tam začali lidi prát na ulici, jo. A máte, když jsem se díval na poslední čísla z konce února, 67 zabitých lidí. Hmm. 67 a zabitých, utlučených holema třeba. Jo? A vyprovokoval to kdo? No, v obě strany. Ti šli do ulic samozřejmě. Muslimové šli do ulic, hinduisti taky, jo? A už se to bere. A co mě vadí, je třeba říct, že takhle by se v demokratické zemi neměli chovat, to je první věc, jo? Jaká je to demokratická země, a za druhé, dovedete si představit, co by dělala česká média, kdyby se něco takového stalo při těch manifestacích v Hongkongu, co by dělala česká televize, nebo že v Rusku, jo. Ano, by stačilo i v Číně. No, v Číně, ve Velké Číně, no, to by se média zvládla. Co média? Teď si stěžuju, pardon, že tam utlačují Ujgury. No. Muslimské Ujgury. Kde jsou ty nevládní organizace, které se tak pečují o každého afgánského uprchlíka na hranicích s Řeckem? A proč se nestarají o ty muslimy v Indii? Proč? Proč? O demokratický... Ne, je to účelový. Protože, je to účelový, no jistě, tak je potřeba zničit. Protože i ten příběh je přece novinářsky strašně zajímavý, ta Indie. Jako celek, je to pozoruhodná země, plná obrovských rozporů. Zase téma jako hrom. A jestli vám někoho zabíjejí na ulici, jestli tam rvou lidi, tak jak tam máš dneska přes 200 těžce zraněných, tisíce zatčených při těch bouřkách. A nikomu to nestojí. Ani nikdy se to nepsalo? Nikde. A mimochodem na internetu, když se podíváte třeba do indických novin, tak to najdete. To není zase tak velký problém. Ale nezajímá. Já se přistávám, že si na indické noviny nechodí. No, to jasně. No, protože ona je trošku uzavřená do sebe. Protože ona nemá tu čínskou dynamiku. Ne, tváří se jako spořádaná demokracie. Taky je to největší elektorát na světě. Ten parlament má větší elektorát než Evropská unie, samozřejmě. Evropský parlament. Jazyko je nesmírně pestrý, ten parlament. Jo, tam je nesmírný množství témat, jo, který stojí za pokrytí. A samozřejmě i pro mě je ta Čína zajímavější, protože Čína se dostala do světa jiným způsobem, než třeba, já nevím, indičtí podnikatele k železárnám v Ostravě. Že? To je trošku jiná trasa. Ale aby se to takhle ignorovalo, protože se to nehodí do obrazu černobílého světa, tak to je podle mého názoru hanebné. Novinářského nebne. Tak poslední téma, který jsem si chtěl s tobou probrat. Já jsem dneska dočetl informací, že Vladimír Putin v podstatě udělal reorganizaci nové ústavy, bylo tam kvůli tomu referendum a tak dále. Dneska podala poslankyně Terešková, není to Valentina Terešková, ale Terešková, návrh změny, která by umožňovala, aby byl Vladimír Putin opět zvolen. Jak ty vidíš, jako politolog, který se tím zabývá,
A já musím jenom připomenout našim posluchačům tvoji fantastickou knížku Geopolitika Ruska. Já kolikrát v našich pořadech z ní vycházím. Děkuji ti. Dobře, si to tam přečtu. Děkuji. Tak co ty říkáš na, zaprvé na tu změnu ústavy, kde Vladimír Putin sám navrhl, že aby se už nemohlo po třetí zvolit z jedno mandátovou odmlkou. A co ty k tomu vlastně všechno, k té změně té ústavy v Rusku říkáš? Takhle, ten ruský model, ještě před závorku je třeba, ještě nebyla schválená, schvaluje referendum tu ústavu. A to, co říkám, že tam bude referendum. Bude referendum, takže ještě není nová ústava, zatím se připravuje. To, co navrhl Vladimír Putin v tom svém vystoupení ve zprávě o stavu Unie, stavu Ruska, tak tam je podle mého názoru dvě věci ve hře. První věc, která byla bezprostředně politická, když prohlásil, že by neměli ve špičkových funkcích státu být lidé, kteří mají majetky a občanství v zahraničí. A nebo dvojí občanství. Ano, a občanství v zahraničí. A to byl takový průvod, že padla vláda. Jo. To mimochodem pokládám za strašně zajímavou věc, protože když se díváte na seznamy třeba těch dvojích občanství a majetků, tak vidíte, že tady u nás se říká, že Rusko je protizápadní, ale žádný z těch majetků, ani těch občanství, a to i členů vlády podotýkám, nebyl na východě, v Japonsku nebo v Číně, ale byl vesměs na západě. Počítejme Izrael taky za západ. Takže to byla první věc. A s tím spojil právě ústavu. A ten model jakoby se přibližoval k tomu francouzskému, to znamená vyšší pravomoci vlády a parlamentu. Takže v tom nevidím nic tak světoborného. Volební systém je tam udělaný, tak řekněme, německým způsobem, to znamená půlka a dumy se volí většinovým systémem a půlka se volí poměrným systémem a druhá komora je složena jakoby z těch zástupců jednotlivých ne regionů, ale jednotlivých subjektů Ruské federace. To by se teďko mělo nějakým způsobem upravit na přímé volby a ta otázka, kolikrát bude zvolený Putin, je v tom schovaná záhadně. Jo? Protože někteří mluví, že tahle ústava umožňuje vytvořit svazový stát s Běloruskem a že Putin se chystá na funkci prezidenta toho svazového státu. Vyjděte z toho, jakým způsobem sáhnul po tom dvojím občanství a majetku. Do té doby, než to udělal, tak to nikdo nevěděl. To znamená, co zamýšlí Vladimír Vladimirovič v souvislosti s touhle změnou a se svojí vlastní budoucností, v téhle chvíli podle mého názoru se můžeme jenom dohadovat, ale neví to. Ne, nikdo. Snad ten úzký okruh jeho vlastně přátel. Včera jsem sledoval pravomoci místopředsedy Bezpečnostní rady, kterým se stal Medvěděv. Zní to velkoryse, když se na to podíváte, tak je to práce s papírama. Co vlastně Putin rozjel za hru, to není jasné. Ta úprava ústavy, přiznám se, že ji nepokládám za tak dramatickou, jak se to traktuje a jak to traktuje i Vladimír Putin. Pravděpodobně je tam schovaný, nějaký trunk tam je, ale já ho zatím nevidím. Ty jsi vzpomněl, že může vzniknout eventuálně svaz s Běloruskem, ale podle posledních prohlášení a činů Lukašenka, tak ten jde spíš proti ruským zájmům, proti Rusku, vis s tím, jak se chová k tomu petrolejovému průmyslu ruskému. Tak chová se v svým způsobem správně. Jo. To jako pro Bělorusko správně. Je to pro
No, to je tak. Takže mi připadá, že by potom se... Se lepší ceny. No, tak, no jistě. Tak baví se kapitalisti, no, tak nebudou se bavit o nějaký super solidaritě, bavíme se o penězích. Ten ruský ropný i plynový průmysl je ziskový. To znamená, že v rámci družby Bělorusko chce podílet na tom zisku ruského průmyslu menší části, než chce ruský ropný. A připomínám se, na tom není nic nelogického. Že k tomu používá některé, řekněme, politické nefér kroky, to je taky pravda. A není na tom nic překvapivého. Jinak ono by to nebylo nic divného, kdyby najednou vzniknul na konci volebního období Vladimíra Putina ten svaz a on by byl zvolen prezidentem svazovým. Zatím se mi to nezdá jako pravděpodobné. Ale u nás jsme to měli, podívej se, Václav Havel byl zvolen oproti naší ústavě na 4 volební období. Takhle, ta pravomoc toho svazového prezidenta podle mého názoru nebude velká. Nebude velká. Jo? Prosadit velkou pravomoc, to by znamenalo zvednout nacionalismus v Bělorusku a odradit od integrace ostatní bývalé sovětské země. Jo, to znamená, nezapomeň, že ty tu máš ještě Euroazijskou unii, jo, kterou je třeba opečovávat. Máš tu vojenskou dohodu a nesmíš ty lidi z těch ostatních bývalých sovětských republik postrašit tím pevným svazkem mezi Ruskem a Běloruskem, zvláště když Ukrajina se chová tak, jak se chová. No a na druhou stranu, ale ty jsi zmínil ty postsovětské země, no. Ale některé z nich se staví vyloženě pro Rusky, jdou na ruku NATO, které se tam etabluje. A jak vidíš, a přitom jsou ale ekonomicky na tom Rusku, na té Ruské federace závislé. Já tomu docela nerozumím, protože kdyby jim zavřel některým těm zemím kohoutky, tak co by tam dělali? Ne, tohle nehrozí. Tak geopolitická příbuznost těch zemí bývalo Sovětského svazu ve vztahu k Rusku je jednoznačná. To máme kulturní příbuznost, ekonomickou, to pořád je to víceméně jednotný trh. Jakmile se odtrhneš, jako se odtrhla Ukrajina, tak se dostáváš do bažiny. Žádná Evropská unie ti nemůže nahradit ten ruský trh, protože ta kompatibilita... Kompatibilita? Strašný slovo. Na unavený jazyk, už to není správně zvolené slovo. Tak ta vůči Evropské unii je strašně malá. Že? To ukrajinská naplno. Zmínil jsi Ukrajinu. Já jsem se bavil s několika Ukrajinci, kdysi teda, byli to příjemní lidi. Byl tady naším hostem rádia bloger a cestovatel Ladislav Větvička, který projel v Ukrajinu a říkal, že jsou to skvělí lidé. Ukrajina od té doby, co vyhnali Janukoviče, tak přišlo o 12 až 13 milionů lidí, kteří tam utekli, bylo tam tuď pryč. Teď ji Porošenko zavlekl do dlouhodobé, podle mého názoru, vleklé občanské války s východem. Jak ty vidíš v podstatě budoucnost Ukrajiny a co říkáš na nového prezidenta Babiše Zelenského? No, takhle je vidět, že Babiči jsou v módě. Ano. Vidíme to na Slovensku, vidíme to ve Spojených státech. Doba už je taková, že ta degenerace liberální demokracie probíhá po dvou liních. Jednak je to oligarchizace, nástup těch zbohatlíků a jednak je to, že mediální agentury ti nahrazují práci politických stran. Znamená, ty když máš dobré mediální zázemí a umíš ty lidi přitáhnout, bavit je, jo, tak máš větší šanci, než když jsi nějaký politolog, filozof, to prostě lidi nezajímá. Potřebuješ umět. Show. No, musíš mít slogany a musíš mít jednoznačných krátkodobých řešení. Takže v tomhle smyslu Zelenský představuje součást módní vlny, my jsme to mohli nazvat.
A to včetně toho, že o ty posuny, které jsme si od něj slibovali a které sliboval i on, nejsou tak výrazné, jak se na zpočátku zdálo. To odtržení od, dneska je v modě tomu říkat deep state, od toho, těch hlubinných struktur moci je menší, než jsme doufali. Podle mého názoru ten konflikt skončí až v okamžiku, až Spojené státy dospějí k názoru, že ho nepotřebují. Že ho nepotřebují. Nestačí k tomu ani Evropská unie, ani Merkelová, ani Macron. To musí říct americký prezident. Přestaneme podporovat tu válku, je proti našim zájmům, skončete to. A v ten moment ta válka ze dne na den skončí. Ale jak to tam dopadne? Nemyslím teda jako válečně, ale potom to geopolitické rozdělení. Tam se nabízí několik modelů, včetně rozdělení Ukrajiny, jak o tom psal už dávno předtím Břežinsky. Ta hranice je umělá, že to je hranice, která nemá historii, kromě toho, že to byla administrativní hranice v Sovětském svazu. Ukrajina nikdy nebyla samostatný stát s pevnými hranicemi, byla dva roky snad státem v době občanské války, ani ne dva roky, v občanské války po roce 17, že? A jinak vlastně ještě byla rozdělená na dvě části. Ano. Takže ta hranice nekryje se s etnickým rozhraním, takže divit se tomu, že ty Rusové, kteří žijí na východě Ukrajiny, se brání ukrajinizaci, kterou prosazují zase západní ukrajinští nacionalisté. Na tom opravdu není nic nepřirozeného, že se brání, to znamená trošku empatie ze strany Bruselu a Washingtonu by vedla k tomu, že ten konflikt skončí. A zase máš pravdu, může to vést k rozdělení, anebo se musí naučit spolužít, to znamená velkou autonomii pro východ a těžit z toho, co pokládají za nepřijatelné. To znamená nebýt buď pro západní nebo pro východní a být zároveň pro západní i pro východní. Těžit z toho, že jsou mostem mezi Ruskem a Evropskou unii, z toho se dá fantasticky těžit. Jo. Já vím, ale já když jsem četl vyjádření v té ukrajinské důmě těch politiků, no tak tam nějaký... To jsou pohybu emoce. To jsou emoce, ale tak tam to nevypadá. Na druhou stranu, Ivan Kratochvíl tam jezdí často v Moskvu. A je ve styku s pracovníky z ministerstva vnitra, kteří jsou blízcí ministru vnitra Donbaské republiky lidové. A i ty místní obyčejní lidi, s kterými se stýká, říkají, že v žádném případě už nechtějí být součástí Ukrajiny. To je sice hezké, ale to ještě vůbec neznamená, že nebudou. Když si to nebudou přát. No jasně, to si spousta dneska turkistických obyvatel Sýrie taky myslí, že nebudou součástí Sýrie. Ale ta dohoda mezi Ankarou a Moskou zní jednoznačně. Všechno je možné prodiskutovat, ale i územní jednota Sýrie bude zachována. Na to Ankara taky přísahala. To znamená, obyvatelé Sýrie, kteří si myslí, že se přičlení k Turecku, se nepřičlení. A to tež se může stát těm etnickým Rusům žijící na východě Ukrajiny. Když se ty vztahy zlepší mezi Ukrajinou a Ruskem, tak ty hranice přece nejsou tak důležité. No, ale podívejme se, ono se to v podstatě dá čekat, že se nebudou ptát těch lidí. Tebe se někdo ptal v roce 92, že od první 93 už nebudeme Československo. Přesně. Nikdo se nás neptal, zkrátka se to udělalo. Teď jde o to, aby to bylo co nejméně bolestné to řešení a aby se už u toho pro Boha nestřílelo. No právě, my jsme byli výjimkou, protože tady při tom rozdělování státu snad v jediném, kde se to rozdělování dělo, tak nepadl jediný výstřel. Já vždycky říkám, je to pro mě velmi bolestivé, že se rozdělilo Československo, ale ti dva, co to rozdělili, Klaus a Mečiar, by zasloužili Nobelovu cenu míru. Protože to je vzor pro celý svět, jak se to má dělat. Já jsem nedávno právě proto o tom mluvím četl, že to je jediný případ rozdělení celistvého státu. Bohužel hlavně Slovanů, že jo? Ani Slovanu, ano. Ale jinak zase na druhou stranu, úplně na závěr té první hodinky, pokud jsme byli federativní stát, tak tam byly určité rozmíšky, kdežto teďka, kromě těch idiotů, ty se najdou vždycky, že jo, takový ty. Ale dneska máme
ze Slovenskem, aspoň já to tak cítím a chovám se tak, tak máme snad nejlepší vztahy, které jsme měli v historii. No, to bych neřekl, že nejlepší vztahy, než jak v historii, ale výrazně se zlepšili proti tomu, co bylo před těm, řekněme, 20 lety. A? Já jsem na Slovensku u léta učil a pamatuju si úplně prázdné vlaky, ve kterých jsem jezdil. Jo? I do Bratislavy, i do Banské Bystrice. Dneska už jsou plné. Zaplat pánbu nebo Karel Marx za to, že se to takhle posunulo. A je vidět, že to mělo dobré podhoubí, že se to k tomu nemusel nutit, že to vyzrálo bez toho, co říkají politici nebo neříkají. Hmm. Tak, vážení přátelé, první hodinka povídání s politologem profesorem Oskarem Krejčí je za námi. Ve druhé si budeme povídat dál o dalších otázkách ještě, ale vy můžete psát SMSky a potom i volat na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756 a my si teď s panem profesorem budeme dát něco. Kafe. Tak, máme po přestávce a ještě jednou vítám profesora Krejčího. Oskare, děkuji, vítám tě. Tak, než dáme prostor vám, vážení přátelé, tak bych rád, aby nám Oskar ještě řekl svůj názor na podle mého názoru bezprecedentní požadavek policie na vydání poslankyně Karly Maříkové z SPD za výrok, že o invazivním druhu. Jo, tohle myslíš. Jinak podle dnešních informací, tak mandátní a imunitní výbor se dneska sešel, ale přerušili podle Stanislava Grospiče, předsedy toho výboru, jednání s tím, že musí vyslechnout za prvé Karlu Maříkovou, za druhé policisty, kteří na tom pracují, ale ti musí být nejdřív zbaveni mlčenlivosti, a za třetí, a to mě překvapuje, to je moje taky otázka, co na to říkáš, oni, že si budou vyžadovat spis. Oni rozhodují o člověku a ani si předtím nevyžádali spisový materiál. No, takhle, pro mě je to taky nová informace. Pro boha, proč se scházeli, když tyhle věci všechny tři byly absolutní samozřejmosti. Jak můžete rozhodovat o někom, kolegovi z parlamentu, aniž se k tomu přizvete, potřebujete slyšet druhou stranu. Aha. Jak můžete rozhodovat o vydání a nevíte proč, to znamená, nemáte spis. A ta první strana, ta žalující, by taky měla být přítomná. Ta samotná formulace, která byla použita paní poslankyní, zní metaforicky, poeticky. Mně se samozřejmě ale nelíbí, abych byl upřímný, protože člověk je zcela svébytná entita, nelze ji přirovnávat nějakým invazivním rostlinám. Všichni víme, že ta migrace je velice rozporuplná záležitost, že je vyvolána našimi státy, to znamená západními mocnostmi, ta politická část migrace, rozbitím Libie, rozbitím Sýrie, rozbitím Iráku, rozbitím Afganistánu. To zavinili západní země, marná slava, a tím pádem způsobili tu migrační vlnu. Něco jiného je sociální migrační vlna. Pro obě mám pochopení, ta politická, tam máme vinu, kterou je třeba odčinit velice, velice pilně a rychle. A pokud jde o tu sociální, no tak tam platí zcela jednoznačně sociální migraci Evropská unie, a to ani při nejhumanističtějších přístupech není schopná zvládnout. Ta ekonomická migrace tvoří podle některých ukazatelů 85% až 90% těch migrantů. Ten migrační potenciál, sociální migrační potenciál Afriky narůstá. To je třeba vidět, protože tam roste množství obyvatel dramaticky, to je z 1,5 na 4, že? Miliardy tam do konce století, a klesá nám vzdělanost. Jo? To zvlášť v subsaharské Africe, protože ta porodnost je taková, že toto školské systémy nezvládají, navíc tam narůstají konflikty a v konfliktní prostředí vám neumožňuje vzdělanost. A když vám klesá vzdělanost, roste vám porodnost, že to je velice nepříjemná situace. A když se otevřou stavidla sociální migraci, tak nepomůžeme Africe, ale zničíme Evropu.
To tak, je ano. Jako ekonomickou sílu, to není řešení. To řešení je samozřejmě úplně něčím jiným. Zase, znova říkám, nesouhlasím s tím výrokem, ale žádkuji tomu trestní řízení, no tak to pokládám za úplný nesmysl. Máme v ústavě usnesení, že je tady svoboda slova. No tak někdo chtěl paní poslankyni udělat reklamu, já myslím, že ji zaručil kroužkování ve příštích volbách. Takže počkáme si na to, až se sejde imunitní výbor příště a jak rozhodne. Já osobně teď si zahraju na věžce. Já si osobně myslím, že pokud budou ti poslanci, protože oni můžou dát návrh poslanecké sněmovně, ten mandátní výbor. A poslanecká sněmovna o tom návrhu bude hlasovat. Myslíš si, že ji vydají? Já myslím, že ne, ale takhle, co je v pozadí, jak bysme to definovali? To je definováno ten její výrok jako šíření nenávisti určité skupině obyvatel, no musíme definovat, jaké skupině obyvatel, to z toho výroku není jasné, a kdybych hledal lidi, kteří tady šíří nenávist, tak mezi poslanci bych jich našel mnoho, mezi novináři bych jich našel mnoho, takže to bychom se usoudili. Tak jdeme na otázky. Vážení přátelé, teď přišel čas na vás, takže zatím SMSky. Dobrý večer do studia i všem posluchačům. Dneska odpoledne jsem se na mainstreamu dočetl, že je za dnešek nejvíce případů v ČR. Stouplo to na 58 nakažených, už je to 61, jak jsem teď četl. A zároveň s tím přišla teď odpoledne i zpráva, že je v karanténě i Gazdík a další poslanci ODS. Doufám, že dostanou také jako každý zaměstnanec náhradu mzdy, pouze ve výši 60%. Ale jak znám naše politiky, tak to asi nehrozí. Dále se také mihla internetem zpráva, že už budou zavřena i divadla a kina. Není na čase už zavřít i hypermarkety a supermarketu? Děkuji za odpovědi, posluchač Michal z Moravy. No, to není otázka, to je spíš diskuzní příspěvek. Pokud jde o zavření obchodu, předtím bych varoval, a když bych je zavíral, tak bych o tom dopředu rozhodně nemluvil, protože tohle je cesta k vytvoření paniky. Pozor, jo, na tohle to pozor. Zatím ten model nemoci není horší než chřipka. Pozor, znova opakuju, to, čeho se bojíme, nejsou úmrtí, ale neznámo, nejistota. Ta chřipka, proč se nebojíme chřipky? Protože jsme s ní zžitý a víme, že přijde oteplení a chřipkové období končí. Ano? Kde je řečeno, že to tež neplatí o koronaviru? My to nevíme, jestli to je. Proto jsme nervózní. Ale vytvářet paniku není k tomu důvod při tomhle množství nemocných. Není k tomu důvod. A jinak, co se týče toho, že zaměstnanci dostanou 60% mzdy, tak poslanci nedostávají mzdu, poslanci dostávají náhrady a ty náhrady se vyplácejí bez ohledu, jestli chodí nebo nechodí do práce. Podívejme se na senátora Čubu, který nebyl přes rok díky nemoci, pak ji podlehl, nebyl v senátu, ale přes rok mu šel plný plát. Takže takhle. Další otázka. Zdraví Josef. Co si myslíte o... Je to slovenský, tak já to přečtu s českým. Dobře. Co si myslíte o této zprávě? Není Slovensko kolonií Německa? Minulý týden při vyřizování formalit v přístavě Hamburg mělo německými úřady dojít k zadržení kontejneru, který obsahoval osobní ochranné pracovní prostředky, respirátory a podobně, které byly objednané a určené pro slovenské nemocnice a zdravotní zařízení. Nakolik je u nás akutní a kritický nedostatek těchto pomůcek na pracovištích, zabezpečujících léčbu pacientům nakažených koronavirem, německá vláda tímto skandálním a arrogantním krokem, který podle něho navíc ignoruje nejen základní pravidlo o volném pohybu obchodu nebo tovarů v Evropské unii, ale i elementární lidskosti a humanitárních principů. Zabránil transportu nedostatkového legálně objednaného a i legálně připraveného zdravotnického materiálu.
Tak co na to říkáš? Já jsem o tom naslyšel, ale jestli v Německu existuje zákaz vývozu zdravotního materiálu, jako existuje u nás už taky v Česku, tak je to přirozené. Co mě ale na té zprávě mate, jestli to je materiál v Německu vyrobený do Česka, tak proč byl prodán v Hamburku? A nebo tranzit, jestli to není. A transit by neměli zadržet. No právě. Nevíme. No ale jinak, jestli si nemyslíme, nebo ty, že je Německo, potažmo Česká republika, už kolonii Německa. No tak to už proběhlo v privatizaci, to znamená ta vazba. Když jsme se podívali na Masarykovou republiku, ta suverenita byla spojená s ekonomickou soběstačností. To zdaleka už dneska nefunguje takhle, to naše pojetí suverenity a dominující role Německa, pokud jde o ekonomiku a zemědělství, Česká a Slovenská, to je nesporná. Tak, teď máme telefonát. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Kostel Vladimír, Praha. Dobrý slyšíme večer. Se? Ano, slyšíme se velmi dobře. Dobrý. Já bych měl jednu otázku, která není teda v současné situaci, ale hrozně by mě zajímal názor vašeho hosta. Robert Sedláček natočil seriál České století. A tam pana Krejčího hrál Oldřich Kaiser. A mě by hrozně zajímalo, jestli jste to viděl. A jestli když jste viděl, jak vás stárnil ten Kaiser, protože z mýho pohledu se tam byl jako velice integrální, odvážná osobnost a prozíravá. Tak jak se vám to líbilo, vidět sám sebe v podání Kaisera? Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Díky za milý dotaz. Moje reakce je samozřejmě rozdvojená. Ivan David v diskuzi v pondělí říkal, že my máme, pokud je volistovat, vzpomínky na vzpomínky, takže já už umím se na sebe dívat zvenku, takže můžu to rozdělit. Herecký výkon Kaisera za jedna, vynikající to bylo. Já samozřejmě vypadám trošku jinak, nekouřím, na rozdíl tady od Vladimíra, nepoužívám zprosté výrazy, stekám se... Ano, to vůbec nepoužívám. Stekám se jenom výjimečně. Ta role je napsaná tak říkají trošku symbolicky. Je v ní i k mému překvapení několik scén, kterým jsem nerozuměl, dokud jsem se nazvěděl, co je třeba ve spisu vyšetřovací komise 17. listopadu. Na to těžko můžu něco říct, protože osobně se domnívám, že výpovědi i některých mých přátel nejsou zcela reálné. A to jsou některé ty scény ve scénáři. Pokud jde o některé jiné scény, já nevím, třeba když se potkávám, nebo Kaiser se potkává s Marianem Čalfou na schodišti a Marian jde nahoru a kričí do forpadiště dějin, za to by se Eisenstein nestyděl. To bylo moc hezky. Ale řekl bych, že úplně strašně zajímavě popsal tu moji roli, i když ne ze stejných idových pozic, jako zastávám já, strašně zajímavě ji popsal Michal Kuca v té své knižce Vabank. Protože ta role mostu v tom seriálu není příliš zvýrazněna. A já jsem hluboce přesvědčen o tom, že ta most, to znamená Michal Horáček a Michal Kocáb, sehráli nesmírně významnou roli v tom převodu moci. Takže ta kniha Kocábova Vabank je v tomhle smyslu ještě autentičtější. Ale znovu opakuju, mi se ten seriál líbil, akorát je to trošku někdo jiný než ten Kaiser, než Oskar Hrič. Tak já ho neviděl, takže se k tomu nemůžu vyjadřovat. Tak to se podívej. Já nemám čas dívat se na televizi, já bych se přiznal. To je to na internetu. Zdravím vás i pana profesora. Další otázka. Asi to úplně nezapadá do dnešního tématu, ale zajímal by mě jeho názor, zda z geopolitického hlediska je dlouhodobě udržitelný stav rozdrobené střední Evropy, nebo zda časem dojde ke vzniku nějaké regionální mocnosti v tomto prostoru. Děkuji a zdraví posluchač Viki.
No, tak tohle je osudová otázka, ano. Existencionální. Ano. Já jsem tady naznačil, že se mi nelíbí rozdělení Československa, tak kromě toho, že mám řekněme osobní vazby na Slovensko, srdcové vazby, tak ta blízkost těch dvou národů si zaslouží specifické vazby i na státní úrovni, podle mého názoru, ale hlavně z geopolitického hlediska jsme příliš malí na to, aby jsme v nějakém velkém konfliktu obstáli. Takže my máme před sebou zásadní úkol přispívat maximálně k tomu, aby k velkým konfliktům nedošlo. Ano? Aby nedošlo k nějaké větší válce, aby se Evropská unie nestala Německou unii a podobně. To znamená, my musíme upřednostňovat aktivní diplomacii před vyzbrojováním armády, protože to nám vůbec nepomůže. Pokud jde o vlastní ekonomiku, tak tady už vůbec nevěřím tomu, že bychom mohli sehrát po té divoké privatizaci zásadní roli, což je strašně, strašně nepříjemné. Protože dosáhnout dneska třeba potravinové bezpečnosti, to už nelze. Ano, to na, kdyby ne válka, ale třeba nějaký šílený nový koronavirus zastavil obchod mezinárodní, tak my jsme namydleni, protože my nejsme soběstační. Já zase mám trošinku jinak posazený ideál, takže já jsem vždycky plédoval pro to, aby existovala jednotná socialistická Evropa, ale to je samozřejmě trošinku něco jiného, než je Evropská unie v současné době. My potřebujeme politicky integrovanou Evropu na úroveň, která umožní autonomní kulturně ekonomický život těch národních celků. To Evropská unie bohužel není. Jinak podotýkám, že podle vyjádření české vlády, ano, má Česká republika potravinové zásoby na 1,3 dne. To mě zmrazilo, taky jsem to slyšel. No, a druhá věc, co říkáš na názor našeho obopolného kamaráda Radima Valenčíka, který tvrdí, že vidí šanci na získání nebo zachování suverenity českého státu v takzvaném austrijském prostoru. Jo, jo. To znamená obnovu Rakousko-Uherska. No. Tak, ne úplně celého, že jo, ale toho jádra. Jo, rozumím, ale všechny pokusy o autonomii v rámci Rakouska skončily neúspěchem. No. Protože když se začneme počítat navzájem, tak v tom Rakousku převažovali, starém Rakousku, převažovali Slované, to znamená Němci nebo Germáni, chcete-li, tak se začali bát jakékoliv demokracie a začali se bát příliš jednoceného slovanstva. Takže se co dělali? Začali se orientovat na Berlín. Takže pozor na tyhle ty úvahy. Já samozřejmě byl bych pro Šmeral tak i nechtěl rozbít Rakousko. Že? Ale to Rakousko on nechtěl rozbít, protože říká, proč bychom rozbíjeli Rakousko, když stejně budeme mít jednotnou Evropu. Hmm. Takže máme položený základ pro jednotnou Evropu, ale ta jednotná Evropa potřebuje kulturně ekonomickou svébytnost těch jednotlivých celků. On teda tím spíš myslel tak, vycházel z V4, ke které by se mohlo připojit Rakousko, Srbsko, Chorvatsko. A už tam máš víc Slovanů než Němců. Tak, a to no, funguje. Tak tady nejsou žádní Němci, tam jsou jenom Rakušáci. Dobře. No. Rakušáci, když mu řeknu, že jsou v podstatě Němci, kteří nežijou v Německu, tak se urazí. Jak kteří. Oni ho tam potom hlítali stejně jako naši Sudety. Přesně tak. No a já bych to viděl. A já jim to ani nevyčítám, jo, aby jsme si rozuměli, ty Rakušany mají velmi blízko k Němců, proč by neměli mít. Jo? Ale jakmile si začneme stavět národní otázku nad sociální
a národní a sociální otázku, ještě nad otázku bezpečnosti ve smyslu obhajoby míru, tak to je cesta do pekel. No ale zase bez toho, abychom nějak podporovali tu V4 a bránili se té snaze Evropské komise. Vladimíre, to máš samozřejmě pravdu, ale shodneme se třeba ve V4 na vztahu k Rusku? Neshodneme. Neshodneme. Neshodneme, jo. To, takových otázek, na kterých se neshodneme ve V4, je víc než těch, na kterých se shodneme. Co nás jednotilo ve Vyšegrádu? Nás jednotila migrace. Ano, otázka toho tlaku migrantů na střední Evropu, protože ty koloniální země, pro mě to bylo samozřejmě, že si sem přitáhnou jiné kulturní vzory a my, kteří nemáme ve střední Evropě tu zkušenost s koloniálníma, s koloniema a nemáme tu náplavu těch koloniálních přistěhovalců z 19. století, no tak pro nás je to zlom a změna, která je nepřirozená. Ono taky tady ještě jde o jinou otázku. Víme, že se Evropská komise, Evropská unie, ale především komise, směřuje k vytvoření v podstatě Spojených států evropských s tím, že by byla zrušena veškerá suverenita jednotlivých členských zemí v té Evropě a dělá k tomu veškeré kroky. Oni chtějí nadřadit jednotné daně, že budou určovat. Oni chtějí nadřadit kurzy a mít jeden do euro všude a chtějí ovlivňovat kurzy. Oni chtějí nadřadit veškeré právo. Vladimír, tak komunitární právo už je nadřazeno, to za prvé. Za druhé, myslíš si, že máme suverénní národní banku? Ne, já to taky myslím, že nemáme suverénní, i když je naše formálně. Formálně je naše. Myslíš, že máme suverénní ministerstvo obrany? No nemáme. Ani vnitra. Takže nám ani tak nevadí ta, nazvíme to, sdílená suverenita jako hloupá politika, která se prostřednictvím této sdílené suverenity v Česku prosazuje. A ona se prosazuje v té Evropské komisi sami. Samozřejmě to jde přes komisi, přes orgány NATO. Zákaz pana Sassoliho mít vlaječky na stole. No to je absurdní. Pokud to tam tu vlaječku, a to vím od Ivana Davida, tak když tam bude mít vlaječku, nebude smět dostávat diety za tu účast. Takže to velice dobře a typicky po Česku vyřešil generál Blažko, který sice říkal, no tak když tam nesmíme mít tu vlaječku, tak si nechám udělat vestu. Je to absurdní divadlo, že to je. A typické je to, co jsme zažili v minulém režimu, proti takové hlouposti najednou není obrana. No. A to je ukázka degenerace instituce. No, ano. Než ztracíte s obranou proti chorobě. Další dotaz. Zdravím, Indie na světu Gandhiho. Nemyslíte si, že žalář národu Evropská unie stále čeká na svého Gandhiho? Jaké je spojení mezi Erdoganem, koronavirusem, uprchlíky a bojovým cvičením u Ruska? Ptá se Jan. No, tak začnu to tu druhou částí otázky. To spojení je nahodilé. Ano. Nikdo nedokáže tyhle věci takhle naplánovat. Nikdo nedokáže naplánovat koronavirus a cvičení dohromady. Ale je to příliš mnoho náhod. Je to náhoda. No ale proč by nemohli, no pro boha, lidi. Ropná krize do toho. Ale tak to vyvolali spíš Rusové a Saudové než Američani. Že? A podle všeho, podle toho, co víme, tak je to spíš proti Americe než pro Ameriku. Ty na tom prodělají. Pokud jde o Gandhiho, já osobně k němu chovám hluboké sympatie, ale nevidím v pacifismu cestu řešení. Všichni víme, jak Gandhi skončil. Dobrá myšlenka musí mít sílu se bránit. Když ji nemá, tak bohužel v tomhle tom zdivočilém světě zahyne. Zahynul i Gandhi. Dneska je ten indický lidový kongres sociálně demokratickou stranou
v Indii, šestkrát menší než Lidová strana, o které jsme mluvili minulou hodinu. A je to strana velmi sympatická, ale Gandhi nebyl bohužel jediný její představitel, který byl zavražděný. Dobré myšlenky se musí umět bránit. Nehledě na to, že Gandhi prosazoval pasivní rezistenci nenásilí, ale díky jeho učení tam byl velký masakr potom v tom parku. Tam zahynulo asi 10 000 lidí, jak do toho to Angličani začali střílet. No, a ty prosazovali, ale ty Gandhiho myšlenky museli mírovně demonstrovat. Ano, ale tak tohle ještě, kdyby jsme to kalkulovali z hlediska efektu, tak nakonec Gandhi mu vyšlo. Jenže v okamžiku, kdy byla vytvořena Indie, tak se mu od ní oddělil Pakistán. Aha. To byl důvod, proč on se do toho nešel. To znamená, už mu nesedělo ten spor mezi hinduisty a muslimy. Že? Když si potom vezmete Kašmír, tak Kašmír je muslimský, ovšem Rádža byl hinduista, tak připojil Kašmír k Indii a výsledkem byla i ta vražda. Takže jak vidíme, tak i takový míru tvorci, nebo jak bych to řekl, lidi, kteří nesnášeli násilí, tak ho v podstatě nechtěně způsobili a nakonec na něj i zahynuli. No, je to tak. No. Další dotaz. Dobrý večer, zdravím vás, jak pana Kapala, tak profesora Krejčího. Můj dotaz. Váš názor, tedy tvůj, na Valérie Pjakina, koncepci bezpečnosti, jeho názor, váš názor, nebo tvůj názor na Marxe, Stalina a tak dále. Je toho moc, co bych chtěl objasnit. Zdravím, Jindra. Doplnění jsem strojař a matematika mě je blízká a proto mě je blízký i Pjakin. A děkuji panu Kapolovi za to, že jsem ho objevil. Ještě jednou zdravím, Jindra. Musím se omluvit, já taky sleduji jenom sporadicky a mám-li být upřímný, tak nevydržím do konce. Taky ne. Já nemám rád lidi, kteří vědí úplně všechno a jsou hluboce přesvědčení, všichni ostatní se mýlí. Tak to, s mnohým názory jeho souhlasím, ale spíš mi vadí ten výklad. Ten ale způsob, mě, já zase s jeho mnohými názory bytostně nesouhlasím, například na 68. rok. Já se přiznám, že nevím, co on si o něm myslí. No, to je na další povídání, ale říkám, že s některými jeho názory taky souhlasím a s některými. No, a to je přirozený, ale tak, rozhodně bych z něj nedělal. Koncepce bezpečnosti. Tak a teď nevím, co se tímhle myslí. Pokud jde o evropskou bezpečnost, tak jsem hluboce přesvědčený, že potřebujeme úplně jinou architekturu bezpečnosti, než dneska máme. Ta bipolární architektura, to znamená, všichni jdeme proti Rusku, je absurdní. My potřebujeme takovou bezpečnostní architekturu, do které je zataženo i Rusko. Tvrdit, že to vyřešíme problémy tím, že vytvoříme evropskou armádu, no tak to už je úplný plázinec, protože jak se bude lišit evropská armáda od armády NATO? No, v podstatě už dneska to vypadá tak, že sjednocujeme kádry, že když někdo udělá kariéru v NATO, tak potom má otevřený dveře do struktur Evropské unie. To propojení tím, že se zvýší a budeme říkat na tu armáda Evropské unie, na to rozhodně za novou bezpečnostní architekturu nepokládám. Je třeba dohledat myšlenky, které umí tu Evropu integrovat a ne rozdělovat. To je základ. Zatím se tak neděje. Zatím dělíme Evropu na my a oni. To ne. Na tvé názory na Marxe a Stalina. Krátkosti. Já vím, to je na celý pořad. No právě. Tak já jsem samozřejmě odchovaný v marxismu a mám-li být upřímný, tak pořád mě ten dialektický materialismus vychází jako nejlepší teoreticko-metodologická výbava a i když se teoreticko-metodologická otázkám nevěnuji, tak se často přistihnu, že tímhle tím způsobem i uvažuji, i píšu. Takže jsem samozřejmě, mám za sebou období, kdy jsem se živil rozlišováním mladého a staršího Marxe a tak dále. Rozhodně si nemyslím,
že jsou to posvátné knihy, to, co Mark napsal, ale je to nesmírně bohaté čtivo, které vám inspiruje do dneška. Podle mého velmi inspirativní ten jeho model globalizace, protože on je vlastně první teoretik globálního světa, tak ten podle mého názoru je bohužel pravdivý. Ať se nám to líbí nebo ne. A pokud jde o Stalina, samozřejmě já mám znalosti jenom z knih, tak kdybych měl říct knihu, která se mi nejvíc líbila, je to ten životopis Stalina, který vyšel i česky. No, teď mi vypadlo jméno autora. Rybas, ruský autor. Proč se mi ta kniha líbí? Líbí se mi proto, že umí rozlišit zase mladého a starého Stalina a ukazuje, že Stalin jako bolševik měl v sobě zafixovanou ten ideál demokracie, což zní velice absurdně, já tomu rozumím. Ale měl, vím. No, ale on to tam nádherně popisuje, protože bolševici to byli přivrženci přímé demokracie, Sověty byly přímá demokracie. Druhý den po převzetí moci zrušili trest smrti a tak dále. Mm-hmm. Pak se to všechno vymklo z ruky, protože tahle ta dobrá myšlenka se začala učit bránit silou a ty návyky, silové návyky řešení politických sporů zůstaly. A Rybas tam líčí, jak se formoval ten stranický aktiv nové moci, že to byly, vytvořili novou úplně vládnoucí třídu. To znamená, z těch plebejců se stali najednou šéfové státu na těch nejrůznějších strukturách a jejich základní kvalifikace byly úspěchy v občanské válce. A to je samozřejmě pro řízení státu nedostačující. Ale ten aktiv se takhle sformoval a Rybas tam popisuje, jak selhávaly ty Stalinovy pokusy se vrátit k těm původním ideálům říjnové revoluce, že potom už na ten aktiv, který sám vytvořil, už nestačil a ty návyky, ta setrvačnost v tom řízení státu zůstala. To znamená, já jsem daleko ospravedlňovat ty zločiny, které se staly, to řekněme statistické opravování, ale neumím si představit, že by bez teroru, teď to říkám velice ošklivě, se podařilo vzvednout z té nuly, které byl Sovětský svaz po konci občanské války, na úroveň světových konstrukčních kanceláří, v podstatě všech zbraňových systémů, nové generace vojáků. Bez toho by asi tu válku nevyhráli. A to je velmi smutná zpráva, ale na druhé straně zase hluboko sklon před lidma, kteří to dokázali. Já jenom připomenu další skvělou knížku od Jiřího Šifrína, jmenuje se to Bůh synergie. Je. A je to popisování života Stalina na základě odtajněných dokumentů. Jasně. Spisovatel, který tam uvádí vždycky na každé stránce téměř čtvrt stránky odkazů, kde se můžete na to, že to je pravda, dočíst. A já vám můžu říct, že mě ta kniha otevírá oči, začínám to chápat a protože se mi podařilo získat mailovou adresu, tak bych rád pana spisovatele oslovil, zdali bych nemohl tuto velkou bichli číst i u nás v rádiu. Znova opakuji, dá se to koupit knihkupectví, jmenuje se to Bůh synergie, je to skvělá kniha. Ale zase znova opakuju, ty zločiny jsou neodpustitelné. Jsou, jako to tam píše. Jsou neodpustitelné i z obyčejného, když zapomenem na humanismus, z politického hlediska, to je stejné jako zavraždění Milady Horákové. Pro Boha proč?
Tak jestli pracovala pro západní rozvědku, tak dostane do životí a po roce jí dám domácí vězení. A efekt je úplně stejný. A nezabili jsme člověka. Ano, tohle to, o to bychom si mohli udělat celý do nekonečna. Půjdeme dál. Dobrý večer, Milan Stěrlicka. Co myslíte, mohlo by teď Řecko vystoupit z Evropské unie a využít té napjaté situace s migrací, aniž by vraceli nějaký dluh? Podle mne jsme všichni podvedeni Evropskou unií. No, tohle by bylo na delší ekonomické diskuze. Podle mého ne, protože když přestane splácet dluhy, tak se sesype ekonomicky. Nehledě na to, že už Řecku nepatří některé ostrovy, prodali, nepatří jim největší přístav Pireus, to už mají Číňani. No, s těma by se dohodli, ale s těma z Deutsche Bank asi těžko, ano, nebo přesně, s Francouzema, kterým prodávali zbraně, tak to těžko. No. Ano, oni si museli kupovat nějaký torpedoborce a námořnictvo. V rámci NATO, že chystali se na válku proti Turecku. Ano, takže v podstatě by to asi, za prvé Řekové to ani neuvažují, a za druhý, musíme si uvědomit, že do řeckého, do kolapsu řecké ekonomiky je dostali německé penzijní fondy a dluhopisy. No, ale i hrubý chyby řecké vlády, které, jak říkám, nakopovali, úplně nesmyslný věc. Nesmyslný, ano. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pánové, není koronavirus vytvořený proto, ale já teď jemu nejdřív telefonát, pak se vrátím k té SMS. Tak. Dobrý večer, poslyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se, vážený pane Kapale. Velice dobře. Zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím pana profesora Krejčího. Taky zdravíme. A jenom rychlá otázka, co říká pan Krejčí na Brexit a jaký to bude mít podle něho ekonomický vývoj do budoucna. Děkuji moc, budu poslouchat, naschledanou. No, podle mého názoru Brexit nepřináší pro Británii žádné velké ztráty. To odtržení Británie od Evropské unie, ať se smlouvou nebo bez smlouvy, uvolní zdroje, které oni vkládali do Evropské unie a osamostatní právní řád. Z toho, pokud jde o to, že potřebujeme nějakou střechovou dohodu, no, já si myslím, že špeditéři se mezi sebou dohodnou, dodavatele zboží z Evropské unie do Británie a dodavatele z Británie do Evropské unie se taky mezi sebou dohodnou. Na to nepotřebují nějakou velkou smlouvu, ale je dobré, když velká smlouva bude, protože to přispěje ke sklidnění stavu. Jestli to povede k zlepšení britské ekonomiky, to je složitější otázka, protože osobně si myslím, že není žádnou tragédií pro britskou ekonomiku, když odejde, ale chybná ekonomická politika britské vlády může z tohoto nástupního prostoru vytvořit pěkný chaos. Bude zajímavé sledovat, jestli si zachovají ty výhody, které představuje obchod s Evropskou unií, a nebo se budou výrazněji orientovat na Spojené státy, protože tam Washington je dneska připravený spolknout i své nejbližší spojence. Ano, ono se říká, že Američani nemají spojence, ale že mají potenciální oběti, které si myslí, že jsou spojenci. A druhá věc, slyšel jsem takový krásný vtip o tom pravém důvodu, proč Britové odešli z Evropské unie, proč byl Brexit, tak oni už dopředu se hovořilo o tom, že se tady má udělat takzvaná uhlíková daň na vepřové, hovězí a drůbeží maso, a Angličani, že si nedovedli představit, že by nesměli anebo neměli peníze na to, aby si mohli kupovat maso na stejky, tak radši odešli. No takhle, když se podíváme na počátky Brexitu, tak vidíme, že tam je referendum. Ano. To referendum bylo vyhlášené s premiérem úplně chybně. To jako bylo amatérské z hlediska politického, úplně zbytečně. Vytežte chvilku. A druhá věc, která je s tím bezprostředně,
bezprostředně spojena. To referendum proběhlo v době vrcholící krize kolem emigrace. To znamená, to mohl uspořádat jenom naivní člověk. Merkelová se velmi výrazně podepsala na výsledku referenda. Ano. Tak další telefonát. Dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý den, tady posluchač z Jižních Čech. Já vás jako zájmem poslouchám, až bych se zeptat, když jste byli na tu otázku toho Řecka, tak a tý krize a tady to je v tom Řecku. Já bych se chtěl zeptat pana Krejčího na ten rok 1967 a ten vojenský puč těch černých plukovníků, protože ty Řekové tam chtěli de facto vystoupit z NATO, udělat neutralitu, všechno, tak NATO tam radši neintervenovalo v té době a udělali tam tady ten puč. A ono se potom i tady tím založili i takový ty ekonomické problémy, protože de facto ta řecká smetánka potom to měla tak udělaný tam a bylo jim to tolerováno, že oni de facto pomalu tam neplatili daně, měli velkou část v Londýně, jako skoupení ty čtvrti a tady tohle sto. Tak bych se chtěl vás zeptat, pane Krejčí, co byste mi tady k tomu řekl. Děkuju a budu poslouchat. Naschledanou. To je zase hezká otázka, ale zase na hodinu. Jo. Ale k těm černým plukovníkům, samozřejmě v tom je kus pravdy. Ten převrat proběhl podle plánů, které byly zpracovány v Bruselu. Přesně řečeno, byly to řecké plány na to, na převzetí moci armádou pro případ nouze. Jo. Oni si to vydefinovali, ty černí plukovníci, jako nouzi, když levice nastupovala. Nesmíme zapomenout, že podle některých autorů třetí světová válka začala právě povstáním řeckých námořníků proti britským důstojníkům v roce 1944 v Egyptě ještě to bylo, no, ano. Na lodích tam byli řečtí komunisté, no, řečtí partizáni, komunističtí partizáni potom bojovali proti Brity podporované vládě. Trumanova doktrina se týká právě Řecka a Turecka. Ty černí plukovníci se báli toho levicového potenciálu, který tam představili lidi jako Manonis Glorzos a podobní, a zasáhli, že? A vytvořili systém, který byl neudržitelný. A vyvolali i pokus o připojení Kypru k Řecku, na což reagovala Ankara tím, že obsadila sever Kypru. A výsledkem máme do dneška a obrovské napětí mezi Řeckem a Tureckem, vyeskalované ono vždycky bylo, samozřejmě od vyhnání Řeku z poloostrova. Tehdy se nastartovalo i to zbrojení a všechny tyhle ty nešvary, které to provází řeckou ekonomiku. Takže i já se domnívám, že ty černí plukovníci jsou na tom podepsaní. Oni padli právě kvůli tomu vpádu Turku na Kypr, takže se neudrželi u moci, ale ta cena byla strašně vysoká. No. Trošku to mimochodem připomíná pád chunty v Argentině, která obsadila Malviny a když prohráli, tak padly. Ano. Tak další otázka. Týká se uzavření eventuální kvůli koronaviru supermarketu. Takže a kdo tam v těch obchodech a supermarketech bude prodávat, kdyby to zavřeli? Roboti na ochranu těch lidí v maloobchodě nikdo neudělal nic. Roušky jsou k ničemu. Respirátory FFP3 nejsou ani pro zdravotníky, natož pro maloobchod. To je pro vládu sci-fi. Vláda zaspala týden až dva. Co na to říkáte, ptá se Petr z Dětkase. No tak vláda zaspala víc než týden nebo dva, protože jak jsme si říkali, už v první hodině ty projekty zabezpečení fungování státu a společnosti v podmínkách velké pandémie evidentně chybí. Ale to zatím nehrozí. Znovu zdůrazňuji, žádná děsivá epidemie, natož pandemie, zatím není na pořadu dne.
Že by se měla zvýšit bezpečnostní opatření, to je bezesporu. Proč zavírat obchody? Když zavřeme obchody, zlikvidujeme zásobování. To znamená zastavit obchody, to je až poslední krok. Když budeme zdůrazňovat nebezpečí zavření obchodu, zvedeme paniku, nákup zboží. Tím se v této fázi netřeba se ani zabývat. Mají-li být na to plány, tak ty by měly být zůstat utajeny do té fáze, než se tak stane. A v té fázi samozřejmě zajistit jiné způsoby zásobování. Tak, to je důležité. Jiný způsob, jako to byly v Číně, kdy to dovážejí. No. Já jsem četl dneska, že v době té, když vyhlásili tu celou karanténu, nebo karanténu na celou Itálii, Conteho vláda, ano, tak Italové čekali celou noc před supermarketama a vykoupili supermarkety do mrtě, protože se obávali, že je zavřou. A to je ta panika. To je ta panika, no. Supermarket není zrovna místo, kde by se ten koronavirus šířil nejdivočeji. Když se neudělá panika, aby se to narovalo lidma, tak proboha poslední čísla, které se objevily na internetu, koronavirus doletí 4,5 metru. No, tak tohle je třeba, takové věci je třeba hlídat. Pravděpodobně doletí metr, jo, ale prostě tak chcete-li 4 metry, tak 4 metry. A to za matematické modely na tohleto hustotu obyvatel se dají zpracovat. To počítač vyhodí, já nevím, za 2 minuty. No, tak máme tady další otázku. Velice zajímavou otázku. No, dobrý večer. Zajímalo by mě, zda je v Itálii vyžadovaná karanténa i u nelegálních migrantů, kteří se volně pohybují, a jaká opatření z hlediska bezpečnosti proti koronaviru jsou dělána v záchytných táborech. Děkuji, paní učitelka Šárka z Polaví. No, tak otázka to skutečně hezká, odpověď neznám, vyžadována určitě je, jak je prosazována, to netuším, stejným způsobem jako u ostatních obyvatel, to znamená nahodile. Pokud vím, tak tábory migrační na severu Itálie nejsou, ty jsou na jihu, to znamená, jich ještě nebyl zasažený tou vlnou, což je mimochodem strašně zajímavé, protože ten pacient nula v Itálii taky nebyl nalezen, že? Nebyl nalezen. Tady se Petrovi nelíbí, že co jsme říkali, že tak píše, tak si tam běžte stopnout místo mé manželky. Ale Petře, ono se nejedná, že bychom neměli s těmi lidmi v těch supermarketech v podstatě soucit, nebo že bychom o nich neměli strach. Oni neměli strach. Ale to samozřejmě máme, protože já jsem přesvědčen, a pan profesor asi taky, že kromě zdravotníků, kteří přicházejí do styku s těmi nemocnými, ale i jiných, kteří ordinují, třeba praktiční lékaři a odborní lékaři, tak stejně ohrožení jsou i pracovníci v tom obchodě. No, to si rozumíme. A to je naše výtka směrem k vládě, protože pro ně by měly být přednostně zajištěny ochranné prostředky. Přesně, tak, no. Takhle to bylo myšleno. No, to se rozumíme. No to. A ty respirátory FFP3, jak tady Petr sám správně píše, tak ty nemají ani, představte si, že to nemají ani pracovníci těch specializovaných těch odděleních na koronavirus, tak jsem nedávno četl, že ty respirátory tyhlety nemají pro všechny. Ale jak je možné, že vůbec vyskočily ceny na 1000 korun z 30? Jo? To má být trestný čin. A trestáno velice to je trestný čin, samozřejmě. Ano. Protože kromě toho, že je to lichva, tak je to samozřejmě vyvolávání paniky. Přesně je to tak. Konkrétně ale s těmi rada. My máme tady zjištěno, Oskare, že největší kumulace lidí v tom supermarketu jsou v těch ohromných. Globusu, Kauflandu. A my jsme se tam, když musíme si, my to děláme tak, že nakoupíme na pár dní, abychom tam nemuseli chodit, tak my si vybíráme takové ty menší supermarkety, které jsou úplně volnější. A dneska jsme byli zrovna nakoupit takové větší zásoby a já jsem si snažil mezi těmi lidmi, a bylo jich tam opravdu málo, opravdu udržovat ty
minimálně 2 metry, abych od nich byl pryč, protože jsem nejohroženější typ člověka. Však ty naši kamarádce Radce Hladíkovi se nelíbí, když jsem říkal, že jsem ohrožený druh, protože nejvíc to odnášejí ten koronavirus starší lidi a všichni starší lidi, to znamená přes 70, tak už mají různé choroby. Jako při chřipce, je to stejný jako při chřipce. Tím nechci říkat, že je to stejně nebezpečný, může to být mnohem nebezpečnější, anebo míň. A nebo míň, jak vidět. No. Takže, vážení přátelé, máme po 9. hodině. Oskar, já ti moc děkuju. Já děkuji vám, že jste vydrželi. Že jsi nás, jo, opravdu hodně lidí poslouchalo. Že jsi si na nás udělal čas. A protože teď se blíží jaro a víc bude vidět, tak já to nebudu čekat tak dlouho od návštěvy a požádám tě o další analýzy dění určitě dřív. Jestli budeš chtít přijít. Já budu chtít přijít, slibuju, ale uvidíme, jaká budou zajímavá témata. Tak a poslední povinnost. 9. května od 13 hodin máme tady nedaleko ve Velké Dobré sraz přátel, příznivců a rodiny Svobodného rádia. Seš srdečně zván, pokud by ti to vyšlo. Uvidíme. Děkuji. S manželkou samozřejmě. To nemůžu, nesmím. No jistě, takže já chci vyřiď, že ji tam osobně srdečně zveme. Tak vyřídím. Děkuji. Takže to by bylo všechno, vážení přátelé. A my si teď pustíme písničku vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučíme a přejeme dobrou noc. Dobrou noc.